Býval jeden malý kluk, který byl ovšem retard. Postel! Jo, já nechci spát, babi, ještě ne. Počkat, já žiju sám a já jsem si to buknul. Proč se mi tam zasekla noha? Ne! Proč se mi tam zasekla ta noha? Já spát ještě nechci, mami. Ne, to mě nemůže donutit. Čupko. Nech mě. Krása. Já nevím skakat parkour. Jo. Zapálím si Tetru. Kde to jsem? Co to je za barák? Kdo ho postavil? Co si to má? A to dítě se utopilo. To je ponaučení. Nebuďte retardovaným klukem. Povím vám další historku o šprtovi jménem Bastia. Mami, už se můžu jít učit? Ne, miláčku, asi zahraješ na takovým novým komputeru a já nechci. Budeš muset. Ach jo, život nemá smysl. Seruji na to jdu pařit. A budu stát na stole, abych to pěkně nasral, tu čupku. Krása, tady takhle stát na stole, slajdit po něm. Dobře, jdem studovat. Čas na sváču. Syrový brambory mám moc rád. Co mi to tady skáče? To je přihláška na nový festival Quest. Tam nechci. Ne, musím tam hrát 2 vteřiny. Nemá cenu žít. Tohle to nemůžu sníst. Nemůžu. Je čas udělat správnou věc. Udělat dobrou věc. Utopit se. Všichni děti takhle skoro jednou skončí. Na stole světle. Samozřejmě vám povím další historku o parkouristi. Bylo to skupina parkouristů, kteří ovšem maminku neposlouchali. Ale já vám povím ne o celé skupině, ale o jednom týpkovi jménem tady. Mami, už si můžu jít zaskákat. Jo, tak to je takový ten parkour na těch koních, jo, zase ten nový parkour. Tak jo, ale na koně vlastně nemáme, takže ne. No, tak já se zaskákám parkour. Ježiš, to je ale idiot, co to vlastně ten parkour je, když nemá koně. To je kráva. Tak jo, zaskáčím si tady. Jump, to moje noha, to je jedno. Ne, placem, už já jsem začátečník. Po 2 letech. Pořád mě tady skáčou e-maily, aby se přihlásil
abych se přihlásil na reprezentování v parkouru. Před těma 2 rokama to jsem byl, ale už to si to tady skáču jako pán. Sice to musí tekat ta noha, jak jsem se zlomil, už bolí 2. rokem. To je neuvěřitelný dom. Radši si to tady půjdu zaskákat, tohleto. Po jump, jo, je to tam, tady přesto, jo, moje břicho. To mě neodradí, budu tady skákat v družině. A proto vlastně musím skákat v družině. Žralok, ten bude sranda ho zabít. Toc, vypadni tyčku. Tak jdeme zpátky, jdeme si skočit ten skok, který jsem nikdy nechtěl skočit, ale teď jsem se na to opovážil, ale neměl na to natrénováno. Pořád mi tady na pravém boku lezou e-maily, ale ten skok skočím, i kdybych chtěl umřít. Já ho skočím, vylezeme tady na žebřík. Tamhle na to. Ne, já se na to neopovážím. Nejsi srap tady, ne? Teď! Z toho plyne ponaučení. Nedělejte. Nechtějte, aby vaše děti byly takový kokos. Potom tady skáču e-maily. Doufám, jestli se vám tohle video líbilo. Jestli jo, tak rozhodně dejte like. Pokud ne, tak dislike. Ale doufám, že ten dislike nedáte. Dobře, a jestli ho dáte, tak s Bohem krutý. Nech toho dveře. Držu u dveře. Krása. Tak čau.